Vlaďo, jakou kadenci má samopal SA58? Za 10 sekund ti to ukážu přesně. Bude to ta, nebo ta. Jsem tam dal na boju. Tam dej radši víc než míň. Ne, ať ho nepředspeš. On to pak vyblije najednou. On ti potom udělal trrr. Asi je jich tam 10, nevím to jistě. Tak se podíváme na záznam. A ty jsi mi tam dával kolik? 10. 10? Už se zdalo, že to stojí nějak dlouho. Jeho to vždycky cpe na křivo tam. Já to nechápu, protože to nejde. Kolmo, Musím se postavit pořádně. můžem? Jo? Tak ho... Ty jak jsi střílel rychle, díval ses na to? Jo? Jako přes to hledí? Jo. Abys měl kontrolu, protože to tě vždycky začne uhýbat doprava. Tak sleduj. Tak to tlač doleva. Ty to spadla na stěnka, vole. Tak se střílí rychle. To je bláze. Rukojmí si trefil do hlavy a do břicha a únosce do břicha. Jo? Ale normálně to bylo rozpil, mi se tam hýbalo, to nešlo. Je to uskakuje jak stíhač, že? Ty vole, dobré. 4 rukojmí Ale, a 1 únosce. ale to jsem jel jako na plné kule, vole. 1, 2, 3, 4. 4 a 1 únosce. To je Dobré. A tady mám ještě, tu mám.